Takže čau lidi. Video s mým Marčátkem. Já se pokusím nějak upravit, ale když nebude upravený, tak že se ani tak nějak moc nedivte, že to nebude upravovaný, protože já s touhle aplikací vůbec neumím. Jo, takže takže ne, to nečuješ, no to je kamera. Bobíčku. Jinak se jmenuje Bobík. Bobíku. Takže, ale ty nech mi ten mluvil. Takže